Pojď. Dobrý den, ahoj, vítám všechny posluchače a diváky nového Fortuna podcastu. Tentokrát se budeme opět věnovat tématu reprezentační 21. Už standardně je tady se mnou můj kolega, expert Fortuny Roman Kovařík, ahoj. Ahoj. No a přímo z dějiště evropského šampionátu se k nám připojil také hráč reprezentace Pavel Bucha. Dobrý den, Pavle. Dobrý den, ahoj, zdravím všechny. Tak Pavle, máte za sebou úvodní utkání, které skončilo 1-1, tak já myslím, že ten úkol zůstat ve hře o postup ze skupiny je splněn, tak jaká je aktuálně nálada v týmu? Jo, já takhle už vlastně den po tomhle zápase je víceméně pozitivní v týmu, všichni ten bod vnímáme, takže je to dobrý začátek do toho turnaje proti silné Itálii, takže je tady vlastně dobrá nálada, jsou všichni pozitivní a těšíme se na další zápas. Náladou doufám, jenom pozitivní. Jo, přesně tak. Máte nějaký speciální oběd jste měli? Oběd? Slavnostní. Ne, to možná... No, možná kdyby jsme vyhráli, tak by bylo něco speciálního, ale ne, to si dělám srandu normálně... Klasický jako výběr ze všeho možného, takže těstoviny, brambory, rejže a kuřecí a hovězí maso a nějaká zelenina, ovoce, takže nic na oslavu, žádný pivko, není možný. To jsme si dali my fanoušci. Já bych se chtěl, Pavle, zeptat ještě k tomu zápasu, vlastně dohrávali jste proti devíti, tam vlastně úplně v posledním okamžiku byla možnost standardky kopnout to vlastně do vápna proti oslabenému soupeři. Vy jste rozehráli, rozhodčí pískl konec. Nebyla to trošku chyba? Vlastně se to rozebíralo i v české televizi. No, tak... Když jsme byli na tom hřišti, tak nebo jak rozhodčí písknul do píšťalky konec, tak jsme po sobě tak koukali a řekli jsme si, že jsme to celkem jako s prominutím posrali. A teď, když se na to kouknu takhle s odstupem, tak mi to přijde jako celkem vtipný, no, že prostě člověk, když je na tom hřišti, tak si vůbec neuvědomí, jak je tam tolik těch vypětých situací a všechno, co se děje kolem toho, tak si neuvědomí vlastně, že už je třeba poslední vteřina toho utkání, poslední šance na to skórovat. A vlastně takhle kluci, co jsme byli na tom hřišti, tak většina týmu prostě jsme se shodli při té poslední standardce, že když je o dva míň vlastně Italů, takže že si to rozehrem, že zkusíme nějaké přečíslení a nalákáme třeba na sebe a pak ten míč zkusíme dostat do vápna, kdy vlastně tam bude vlastně velká přesila nás proti těm Italům. No a bohužel rozhodčí náš záměr úplně nepochopil a odpískal to hnedka po rozehrání. No, tak to bylo celkem jako nešťastný takhle, no, ale náš záměr byl vlastně takový, že využijeme té výhody, že nás o dva hráče víc. No, bohužel nikdo vlastně na tom hřišti si nějak neuvědomil, že to už může být poslední to, co tam vlastně uděláme. Já se ptám, vy jste měli před tím prvním ostrým zápasem s Itálií sraz zhruba jenom 3 dny před tím zápasem. Tak máte tam spoustu nových tváří, tak jak si ten tým sedl? Stačily ty 3 dny? Jo, tak... Musí stačit ty 3 dny, jako nic se nedá dělat. Bylo to všechno narychlo, no, co si budem povídat. Prostě sešli jsme se v neděli, ještě kluci některý dohrávali z ligový utkání, takže jsme se sešli večer do toho, že jo, covid testy, a takže to bylo všechno takový hrozně narychlo a hektický, plus ještě s přejezdem sem, takže nebylo to jednoduchý a i celkem málo času na nějakou taktickou přípravu. To jsme řešili už třeba týden, dva dopředu, kdy nám trenéři posílali
nějaký materiály k Italům, aby jsme si nastudovali sami. Takže je to takový všechno provizorní a narychlo a takhle myslím si, že to mělo asi většina těch manšaftů, nevím, ale tak jako s tím jsme se museli nějak jako poprát a není to úplně ideální, měli jsme prostě dva takový tréninky, ještě takový úplně neplnohodnotný, jelikož prostě kluci, že co odehráli o víkendu zápas, tak byli unavený a plus ještě do toho se třeba řešila nějaká ta taktika, takže takový prostě těžký, ale holce se nedá nic dělat. Pavle, já bych se chtěl zeptat, v prvním utkání musel vlastně odstoupit z utkání Libor Holík. Jak to s ním vypadá? Je šance, že by byl k dispozici proti Slovinsku? No tak Libor, co mám zprávy, tak podvrk si kotník a zatím jako nikdo asi tady v mužstvu neví, jak, jestli bude k dispozici nebo nebude. Řeší to s ním fyzioterapeuti a doktoři, takže my jako hráči a myslím si jako trenéři doufají, že bude k dispozici. No a zatím je to takový otazník, řeší se to, jak se to bude vyvíjet, protože vlastně nezjistilo se přesně takhle jako na hotelu, co s tím úplně má, takže se to řeší tak jak se dá, no a uvidíme, jak se to bude vyvíjet v dalších dnech. Moc času není na to, ale myslím si, že tady všichni dělají pro to, aby byl k dispozici, jak uvidíme. Vy jste byl, Pavle, vyhlášený UEFA hráčem utkání, toho utkání s Itálií, tak jak moc velký to je závazek třeba do těch příštích utkání? No, jako žádnej. nějak si z tohohle jako nedělám hlavu, přijde mi to, nebo všechno si to nějak snažím přebírat jako do srandy, protože samozřejmě jsem v kontaktu s lidma z České republiky a s rodičema, s kamarádama a tak právě mám zprávy, že třeba některý lidi v Česku to viděli zase úplně jinak, než tady nějaký lidi z UEFA, že prostě mě zvolili hráčům utkání, takže je to takový komický a nějak si to jako neberu a já osobně, když jako ten svůj výkon bych měl nějak zhodnotit, tak úplně s ním spokojený nejsem a tak pokud se to někomu líbilo, tak jsem samozřejmě rád a budu dělat všechno pro to, aby to bylo v dalších zápasech lepší. Povídej, Romane, vidím, že nadechuješ. Chtěl jsem se zeptat směrem k utkání se Slovinskem. Samozřejmě nedá se predikovat, jak utkání dopadne, budete chtít hrát na vítězství. Padla už zmínka i o tom, že může samozřejmě po té úvodní remíze rozhodovat počet vstřelených branek v utkání právě se Slovinskem, takže dá se očekávat, že ta taktika bude zase hodně ofenzivní s dvěma útočníky, se Šašinkou a Lindgren? Jo, tak tady to já nedokážu úplně říct, to uvidíme, co trenér vymyslí, jestli třeba zvolíme nějaký jiný rozestavení nebo uvidíme a o tomhle jsem ani se přiznám, že jsem jako nepřemýšlel, co může rozhodovat pak třeba, když říkáte ty vstřelený góly, tak dává to smysl a asi to tak je, takže no tak jako ta taktika samozřejmě bude vítězství a vždycky prostě fotbal je o gólech, takže budeme chtít střelit co nejvíc gólů, tak uvidíme, jak prostě s čím do zápasu půjdeme, s jakou sestavou, s jakým rozestavením a samozřejmě půjdeme po vítězství a uvidíme, na co to bude stačit.
Já se možná ještě zeptám vůbec k tomu působení teďka ve Slovensku. Já jsem slyšel, že vy jste uzavřený v taký bublině, abyste se samozřejmě nenakazili koronavirem. Nicméně máte nějakou šanci se třeba podívat aspoň kolem hotelu trochu do města, nebo je to opravdu neprodyšný? Ne, je to neprodyšný. Drží nás tady pod zámkem. Zrovna dneska máme takový volnější program odpoledne. Měli jsme trénink pozápasový dopoledne a teď po obědě vlastně máme čas a je škoda, no, že zrovna v takovéhle zemi hezký, plný přírody, nemůžem nikam ven, jako když je ještě zrovna dneska to vyšlo počasí pěkný a tak jsme tady zavřený na hotelu a musíme to trávit nějak tady, no. Bohužel, no, taková je doba. Je to škoda. Zeptám se na trávník v Celje, jestli všechno v pořádku, nebo jestli je potřeba se tomu nějak speciálně přizpůsobit. Ne, byl jsem z toho, myslím si, i s ostatníma klukama. Všichni jsme byli jako mile překvapení, že ty podmínky tady proto jsou úplně fantastický, co se týče toho stadionu a trávníku, takže to jsme jako fakt po sobě koukali. Ta plocha je připravená jako fakt bezvadně a takže v tom nebyl žádný problém. Spíš to bylo jako dost nezvyk na to, co jsme zvyklí teď z Česka, když se kouknu na hřiště v Teplicích nebo co se dělo v Jablonci, tak oproti tomu, co je tady, tak to je fakt paráda, takže na to si nemůžeme vůbec stěžovat. Takže jediná kaňka samozřejmě asi chybějící fanoušci, který by mohli podpořit. Přesně tak, no, to je škoda, ten stadion je fakt krásný, velký a myslím si, že takováhle akce by určitě ten stadion naplnila, bylo by to zase o nějaký level výš, jako představit si to jenom, že prostě je tam plný stadion lidí a kor proti těm Slovincům si myslím, že by to bylo fantastický, kdyby je přišli podpořit, tak by bylo super hrát takhle na plném stadionu lidí. Mají, Pavle, výjimku třeba fotbaloví skauti, kteří se dostanou do hlediště, nebo je to úplně bez diváků a i skauti mají smůlu a musí koukat na Euro 21 jenom v televizi? To já tady to se přiznám, že vůbec nevím, jestli ne, jako... Skauti ne. Ne? Skauti ne. Ne, tak prej, tady mám od kolegy informaci, že skauti vůbec nemají přístup na stadion, takže taky od televize asi koukají. Super, tak já moc děkuju, Pavle. Nevím, jestli Roman má ještě nějaký doplňující otázky. Já nebudu Pavla rušit, aby mohl regenerovat, aby náhodou se neobrátil hněv fanoušků proti mně, takže já moc děkuju, budu držet palce a první zápas byly hrozný nervy teda. Děkuju. Přesně tak, díky moc, tak děkujem za to, že dnešním hostem podcastu byl přímo z dějiště evropského šampionátu 21. Pavel Bucha. Díky a hodně štěstí, Pavle. Děkujeme, mějte se, naschledanou. Naschledanou. A já ještě odhlašuji mého kolegu Romana Kovaříka, experta Fortuny. Díky, Romane, ahoj. Ahoj, mějte se dobře všichni. A příště se zase uslyšíme. Ahoj, Martin Dobrovodský od mikrofonu.